o hudebních cenách Vinyla víme asi od jejich vzniku, bych řekl. Od začátku, no. No vlastně jsem měl Vinyl spojenou vždycky s Brnem. Jako minimálně to vnímáme určitě jako mnohem takovou pozitivnější cenu, než je ta druhá. Děkujeme. Tak napřed pokřtíme Vinyl se všemi ukázkami nominovaných. Křest probíhá takto, dvojtečka, deska se postříká sprejem a obal vždy pojednává nějaký mladý, ale významný český výtvarný umělec. Letos to byla skupina Rafani. Vidíte, nejsou v příliš dobré fyzické kondici, skoro se nedostali. Jo, ono tady je nějakých 221 cen. Nebo my jsme měli pocit, že prostě jako když se člověk něco vyhrát a nevyhraje peníze, anebo nevyhraje zlato, tak by měl vyhrát něco jiného. Takže jsme tady dali 221 návrhů ceny, z které my bychom měli radost. Ke křtu prosím trošku nějakého emo projevu. Pozval Karla Veselého, což je hudební publicista, vám všem jistě velmi dobře známý. Já teda mám za úkol vyhlásit cenu za počin roku a to dostává Studio Needle za Solary z audioknihu. Třeba v 60. 70. tady vznikaly fakt super věci, které jakoby pak tím jako časovým vákuem jako neměli odezvu po té době, kdy se to už zase mohlo začít dít. A my jsme z toho takový, jakoby z toho díla Lemova docela vydřený. Kale tady hrála před chviličkou. Přesně tak, Divided ne. A Schwarzprior taky ne. Takže jsme velmi zvědaví, kdo bude vítězem. A cenu přejde předat Jana Grigarová, což je editorka časopisu Full Moon. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak dobře, je to na vás. Kdo je vítězem? Móda, maníry, extravagance. Objevem roku 2014 jsou Schwarzprior. Já měl tyhle nějaký diplom za plavání a docela dobrý. Takže diplom za plavání až spíš jako na druhý místo tyhle Vinyly teď. Vinyly je za diplom. No možná třetí a pak už zabije. Já kdo vyhrál modelářskou soutěž, tyhle. Já jsem stavil ty náckovský modely, tyhle, za to jsem dostal cenu, tyhle. Na tom jsem byl ještě. To já jsem ještě neznali, ale jsme se neznali, já už jsem byl, tyhle, říkám si. Pěkný modely, tyhle, tohle ale kluci, bych chtěl poznat. Ale kluci, u vás je to jasný, a jak to je u tebe? Co se týká důležitosti ceny Vinyla v tvém dosavadním životě úspěchu? Jako důležitosti? No. Ale pro mě to prakticky nic moc jako neznamená, tyhle. We'll be right back.
Kdo nám pomůže vlastně s vyhlášením? Řeknu ti to naprosto přesně, je to Ian Macháček. No, tak ten snad přijde. Zřejmě neznámý člověk. Jsi jediný, který netuší, kdo to vyhraje, takže já ti zřejmě budu muset napovědět, ale ještě ti dám jednu poslední šanci, aby si skutečně pokusil se jmenovat tu vítěznou kapelu. Tak jsem rád, že jak je v hudbě zvykem, tak ta věc líkla dřív, než je oficiální vydání. A pokud to teda všichni víte, tak bych chtěl říct, že vítězem desky roku za rok 2014 se stává skupina 2. Tak my bychom poprosili minimálně dva zástupce skupiny 2, jestli by si přišli převzít cenu za vinilu desku roku 2014. Deska, která se jmenuje Nipomo. Ahoj dva. Ahoj. Ahoj. Tak co? Krásná otázka, promiň. Můžeš říct úplně cokoliv. Jo, dobrý, skvělý. Jo, děkujeme. Tak člověk by ani neřekl, že by takováhle dvojice byla schopná hrát hudbu a dokonce natočit album, které zvítězilo. No, nedá se nic dělat, svět už je dneska takový. Zapadá to na...